Zuzajda a Jurajda. Sušíme seno. Jednoho rána, když se protáhla v postýlce, povídá Zuzka. Babičko, co to tak krásně voní? Podívej se z okna, praví babička. Dědeček pokosil louku. Na mou věru, celá louka před chalupou je pokosena i se všemi kopretinami a zvonečky. Vadnoucí tráva leží v dlouhých pokosech a vydává silnou vůni. To je škoda, hrmoutí se Zuzka. Tolik krásného kvítí. No, co se dá dělat? Kozy a králíci chtějí v zimě seno. Pojď snídat, volá jí babička. Louka zatím oschne a pak mi pomůžete trávu rozházet. Po snídani se všichni vydali rozházet trávu, aby dobře proschla. Je to veselá a příjemná práce. Tráva je měkká a vlahá. Pozor na kmín, říká babička. Kmín vybírejte. Je, směje se Zuzka. Jak pak mám v takové hromadě trávy najít kmín? Vždyť je tak droboučký. Jura už dávno ví, jak se vybírá kmín. Kmín roste v trávě, povídá. Tady je, vidíš? Vždyť je to jakási nepěkně odkvetlá kytka. Tohle, že je kmín, ušklibuje se Zuzka. Takový noháč. Ano, ale jsou na něm kmínová semínka, nevidíš? Jen si do něj kousni. Dopravdy. Chutná to kmínem. Ještě není zralý. Musíme ho dát na plot, usušit. Babička s Jurou rozhazují trávu a Zuzce dávají do náruče kmín. Jeho taková kytice, že jí za ní ani není vidět. Kytici svázali a napíchli pod střechu, na plot. Slunéčko praží a tráva rychle prosychá. Před polednem ji musí obrátit, aby proschla ze všech stran. Dědeček nese hrábě. Ale máme jen troje, povídá. To nevadí, volá Zuzka. Nevíš, že mám v hračkách svoje malinké, těmi se dá taky obracet. Za chvilku pěkně chodí s ostatními v řadě a přehazuje seno z jedné strany na druhou. Uf, to je horko. K večeru zhrabali seno do kupek, aby je rosa nezavlhčila. Zítra je dosušíme a sklidíme, míní dědeček. Před večeří přišla za babičkou teta Hanča. Stařenko, není tady u vás Jura? Není. Přece s námi skládal kupky a pak už jsme ho neviděli. Jura se ztratil. Dočista ztratil. Volají ho, hledají, všecko marno. Prohledali už kde co. Ach, jsi někam zabloudil, poplakává Zuzka. Tak jsme si pěkně hráli a dělali kotrmelce, tady u té kupky. A rozběhla se na louku. Je, mináčku, co se to tady hrabe? Co to mručí, zívá a má plnou hlavu sena? Já jsem tady asi usnul, bručí Jura. Dědeček se směje. A já si myslil, že se nám v kupce ubytovalo nějaké strašidlo.